Dnešní Hospodářské noviny informují o možném propojení firmy AB Lachesu. Co si o to myslíte, jak by se mělo postupovat? Já myslím, že tyto věci je potřeba velmi pozorně sledovat. Pokud by se ty informace Hospodářských novin ukázaly jako pravdivé, a to v tuto chvíli zatím nevíme, důležité je, aby se k té věci vyjádřil ČES, aby se k tomu vyjádřila i firma ABL, ale pokud by tyto informace byly pravdivé, pak je to další důkaz toho, jakým způsobem prorůstají soukromé a veřejné zájmy. V době, kdy strana Věci veřejné, která je spojena s firmou ABL, přicházela do vlády, upozorňoval jsem opakovaně předsedu vlády Nečase, že tady může dojít k vážnému střetu zájmu mezi tedy zájmy ABL a státem na straně druhé. Tehdy tyto mé obavy a varování premiér Nečas bagatelizoval a vyjádřil se v tom smyslu, že on, pokud tady bude hrozit střet zájmu, zasáhne. Pokud se tady potvrdí informace dnešních Hospodářských novin, je ta správná chvíle, aby premiér Nečas zasáhl a doložil veřejnosti a přesvědčil veřejnost o tom, že tady k žádnému střetu zájmu nedochází.